Další hru si zkusí Roman s Pavlem a půjde o hru s názvem Ruce, s tím, že Roman bude ten, který nebude znát zadání, to znamená Pavel mu vytvoří ruce. Já tím pádem Romana poprosím v tuhle chvíli, aby si nasadil sluchátka. Tak, já tím pádem můžu prozradit zadání. Půjde o to, Pavle, aby si gesty vyjádřil, jak se zbavit přebytečných kilogramů, čili nějaké návody na hubnutí gesty se pokud zvládnout. Romane, můžeš sundat sluchátka. Měl by si hovořit na téma, které vyplyne z Pavlových gest. Připravte se, kluci. Dobrý večer, vítám vás všechny. Jsem velice rád, že jsme se tu sešli v tak hojném počtu. Pardon. Tak a dnešní přednáška bude o lyžování. Když se pustíte na běžky, je dobré si navoskovat lyže, nejlépe obě. A aby vám to neklouzalo, tak si vemte hodně vosku, který potom ochutnáte konzistenci a případně se do sebe utřete. Tam, pokud budete mít potom chlupatý ruce, protože se vám něco nalepí na ty ruce, tak jste zvolili dobrý vosk. Takže navoskujete, no a potom vyrazíte do přírody. Jo, nějaký krkonoše, jízerky, někde, kde ještě zbyly nějaký stromy. Je dobrý vybírat zatáčky. Až budete spocení, tak se utřete, to je jasně, abyste vypadali jak hovada v lese, že jo. A můžete potkat i krakonoše, ten má takový vousy a tak jako se rozjímá, občas třeba spí nalevo, pak se převrátí napravo, jo? A kolem něho je havěť, ta havěť mu sahá asi tak po krk, jo? A on takhle občas si dá rozcvičku, ten krakonoš, když byste ho potkali, ale velice důležitý je, a to pozor, dobře se najíst, jo? Ne, promiňte, víte, já se dostávám občas do takového ajfru, že ani nevím, co mi dělají ruce. Jo, důležitý je rozcvičit se nalevo, protáhnout si nohy napravo a bang, bang, to vás potom pěkně vlastně nabudí, mysl vám to nabudí. No, vraťme se k tomu vosku. Když si ho pěkně rozmícháte, uděláte si kašičku, jo, takže v hubě si ho pěkně rozmělníte a naplivete si ho na tu lyži. Komplet, na celou lyži, jo. No, dobře, tak pár chlupů tam dáte taky, aby to líp dřelo, protože to jsou běžky, že jo, tam je důležité, aby se to zapíralo. No a tak dál, že jo, ten postup pak známe, žehličkou to přežehlíte. Když ta lyže je dlouhá, tak si kousek uříznete, ochutnáte tu lyži, ale není problém, nemusíte to dělat, to je jenom tak pro fanšmejkry, ty lyžaře, že? Tak, děkujem.